Tam se dobře, že to není uprostřed žluté. Ano. Ale co to není? Budou se klít, že ne? Poslední na moji otázku. Co je? Je to často. Rýže. Ale to není moment. Mary, někdo radši? Já mám rád rýži. Tam to dobře, že to nepěstujou vědrosti. A, váhala. Počkej ještě, na těch, kteří jsou